den zpáteční do Boskovic. Přijít v pokladně, koupit si jízdenku a rovnou na vlak. Díky. Běžná součást cesty Daniely Sedlákové z Boskovic. V podstatě využívám vlak jako dopravní prostředek. Koupit si jízdenku klasicky u pokladny už ale nebude na menších stanicích brzy možné. Nádražní prodejny čeká výrazné omezení. Zavřou na mnoha místech Jižní Moravy. Například i na Boskovickém nádraží. No jsem naštvaná. Jsem úplně normálně naštvaná, protože to považuji za diskriminaci těch, kteří nemají moderní telefon. Nemůžou si prostě koupit lístek přes nějakou apku. Podle zprávy železniční dopravní cesty, která službu zajišťuje, není tento způsob prodeje jízdenek výnosný. Cestující totiž podle kraje nakupují jízdenky čím dál víc přes mobilní aplikaci. Já osobně si kupuju jízdenky přes internet, přes aplikaci. No, je to jednodušší. Z 56 zasmluvněných pokladen v roce 2019 je to nyní 42 pokladen od roku 2020. Pro cestující vlastně to znamená jen to, že si nebudou sice moci lístek koupit na této pokladně, ale budou si moci koupit u průvodčího přímo ve vlaku. Rušení nádražních pokladen není jedinou změnou. Od příštího ledna si cestující osobními a spěšnými vlaky nebudou moci koupit jízdenku Českých drah, ale pouze krajskou jízdenku. Plán se má kromě Jižní Moravy týkat dalších 5 krajů. Komplikovanou situaci by mohla vyřešit až plánovaná jednotná jízdenka na všechny vlaky. Ta by měla na železnici platit ale až od prosince 2020. Pro Stisk TV Hana Nálevková a Vilém Branda.